Hello everybody, vítám vás u svého dalšího videa a vítejte u Mafie 2 a dneska budeme hrát část, to jsme nehráli, přemýšlím, to jsme ještě nehráli, mimochodem připomenu vám, co se stalo, s Monisem jsme tak nějak točili, protože přetočili jsme tak to nějak moc, bohužel jsme to točili bez Berry, přes Berenka, tak nějak jsme nebyli slyšet, takže proto už mám něco předehráno. A myslím, že jsme naposled, ano, hráli vzpomínku a jdeme na divočáky. Dáme se ano střední a pokračovat. I když já jsem nemusel dávat hned tohle, já jsem mohl přímo pokračovat, když to tak jako nad tím přemýšlím. No, to jsem nevychytal. Nevadí, kapitola 8. Divočáci. Uptown 11. dubna 1951. Co to kurva? Hej Vito, vstávej! Bože můj. Marty, přestaň zvát, jo? Praskne mi z tebe hlava. Joey. A přestaň mi kurva říkat Joey, jsem Joe. Vito, slez dolů. Pane bože. Lol, tak v pohodě, dobrý, tak se uvidí. Dobrý, takže jsem back a mám ještě o něco lepší náladu, i když se vůbec nic nezměnilo. Jenom jsem si kontroloval, jestli je pravda, že jsme to dohrali u osmičky. Ale OK, tak zavřeme vodu, budeme slušňáci, ne, pustíme ji, máme špinavý nádobí a běžíme se oblíknout, protože nám Joe řekl, aby jsme slezli dolů. Tak, nějak se nám to nenačítá, už se nám to načítá, takže my se vezmeme v obyčejnou koženou bundičku. Tady to bude prácička, kterou si docela ještě dobře pamatuju. A nechápu, protože bychom se nemohli normálně jako lidi osprchovat jednou za čas, protože Vito ten už musí smrdět, chudák pes pokaží, akorát jednou se sprchoval, to musím uznat zase, to je Vito je šikovný, ve vězení, takže to je asi tak všechno. Takže Vito si čuně, dobrý, tak, dá se to jít, nedá se to jít, takže nic, takže se to zase úplně tak dokonale nepamatuju, ale no, nevadí, už se tam vracet nebudu. Co to sakra bylo, ten chlap ječí jak skurvená požární siréna. To byl Marty. Pamatuješ se na toho mladého smrada, co bydlel vedle mě? Musel jsem si vyzvednout nákladák, tak mě svéz. Co je s tím nákladákem? Dneska si vyděláme slušný prachy. Nasedni, vysvětlím ti to po cestě. Budeš řídit. Kam? OK, budeme řídit. Necháme nás řídit. Bude krásná, úplně mu to nedosflákáme určitě. Nastoupit. Jo, F-kem to. Zase jsem teď hrál jinou hru, tak zase jsem se tak nějak navyk zase, že to je trošku jinak. Dalo by se říct. Co je snad, že to je klasicky Ečkem. Tak, kam? Už, dobrý, jdeme. Jsem chtěl udělat jenom, co budu vědět. Ale no tak, v bordelu se zbubavil. Sorry. Ale prosím vás. Potvrzuju. Dobře, dobře. Hele, dneska to bude mnohem lepší, slibuju. No to sakra doufám. Tak sakra doufej. Já tě nechci zajít, kámo. Ale no tak. Ale no tak. Ne, tak pojď, jaká. Už budeme se chovat jako lidi a pojedeme taky slušně jako lidi. Nicméně teď. Teď mi něco došlo. A sakra, no nevadí, to se tak nějak jinak vsákne. Řeknu to asi takhle, mohl jsem mít Beringera. Asi tak to řeknu. A jako Beringer C1 útak. Že kvůli jedný takový pohodičce jsem skončil v lapáku. Neboj se, tohle už jsem dělal. První zastávka. Mám to trošku rozflákali. Když to říkáš. Jestli až dostaneš podíl, poděkuješ mi. OK, berem. Nebude to dlouhá nudná práce. Asi tak vám to řeknu. Jinak, jak vidíte, vezeme cigarety, takže si už můžete odvodit, co budeš za prácičku. A doufám, že jde správně. Ano, jde správně. Tak nějak už teďka jsem tak nějak zbublej, že už nějak nevnímám úplně všechno. Ale tam jedou panzerovaný vůz! Doženem opať, jedem. A hned vedle policajti, takže by úplně nás chytli, ale to nevadí. Opět ten Wayfuk, jak nám čudí, jak stará, nevím co, teď jsem něco chtěl říct, ale fakt nevím co, takže se o to nestarejte. OK, máme tu pěkný den, jak v reálu, tak v mafice, jedeme přes krásný můstek. A jako tak, když tak jak nad tím přemýšlím, tak nikdy jsem si tako úplně
Dokonale takhle neprohlížel. A musím uznat, že se to vývojářům celkem povedlo. Jo. Jasně, tam to už vím, co to je. Tamhle pěkná přehrada. A zajímalo by mě, jestli se tam dá nějak jako dostat. Jako asi teoreticky za to určitě, ale... Jo, takhle se tam pojede přesto. Tam asi jako by se nějak moc nejde asi dostat, jedině, že bychom to takhle jako nějak přejeli. A jo, to by se nějak ale vymaklo. To jednou uděláme, to vyzkoušíme. Vezmeme si nějaký pěkný auto a... Vyzkoušíme to. Pokud se to povede, tak to video vydám, pokud se to nepovede, tak to nevydám, nebo to vydám jako ztrátu času. Ale okej, tak dobrý. Tak, pěkně driftík. Rovnou, když už jsme tady, tak proč by ne, že jo, pozor. Tak, vystoupíme. Jo, tenhle nás bude chtít zmlátit, takže popojdeme a tak jo, tak ho zmlátíme. Pum, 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 pum. Pum, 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 pum. Tak ne, okej, tak šup a bum. A teď zemřeš. Co už tě mám dost a jsou tu policajti. Takže, jak to, že jsem se nemohl bránit? Jedou tady policajti, takže já to ukončím. Tak to se nepovedlo. Ani já taky. Já měl mít život. To se nepovedlo, hej. Já to si všímám, zapomněl jsem na web kameru. Ale dobrá, kapitola 8. Takže ok, takže to přeskočíme, ano, přeskočíme, šup, tam tady, tam tady, tam tady, tam tam. Šup, běžím, košile, jakože na hundu, tam tady, tam tam tam. Ano, vždy zažívám takhle, pěkně si to podrbkej. A jdeme, šup, hop, nemíš parkovat, tvoje smulička, to bych přeskočil, kámo. Šup, než, běžíš. Ještě si taky prasu, že se mě neospechuješ. Tu zase, šetříme, jsme takový slušný lidi. Tak šup, ne. Tak, šup, a zase tady jenom hodinová ukázka, tak šup, nasednout, šup, op. Tak, ale se chovat jako lidi, vykrademe tam tentron, a super, stěna, že nějaký prachy malé, jsem se chvíli, jsem se 14 dolarů. Ok, tak, přejem Ludku. Hej, já jsem chtěl Ludku, ale prostě tady mám to bezranění, tak to lucky. Fajn. No, já taky doufám. Hej, už máme se chvíli, tak smůjčka. Ale tam pěkná muzina, si to šlem. Nevím, to na dobře, tady Empire Central. A jinak tak jenom tak by the way. Hej, tak tenhle, když jsem hodil, tam bych mohl čvrtnout, viď? Jo. My jsme čvrtli, jsem dělal tam tu stížku, nebo co to je, pachta, pachta, pachta. Dobrý. Tak. Hurváti! Tak. Šup. Hej, on to má rádio. Pum. Žádný problém. Úplně na takový strkání. Hej, for fun, okej. Žádný problém. Pum. Pum, pum, pum. Jenom proč ho nezastřelím, je to z toho důvodu, že by on by vytáhl brokovnici a ne vždycky se povede, že ho zastřelíte jako první. Asi tak toto řeknu. Takže jako radši si to o chvilku prodloužím a něco vykradu, nebo mám úplně všechno? Mám úplně všechno, takže jenom vykrázka sute. A řekl bych, že za chvilku už tady budou palicati, takže zdráme, okej, okay, tak for fun. Hej, to je pěkný, to potřebuju, to auto, se mi líbí. Taková dodávčička. Taková malinká ta dodávčička, okej, okay, for fun, takový nahraní. Tak, jedem. Je, už tam jde policajt, ale nás úplně vynechává, v pohodě. Hej, jemu nevadí, když jsem mu vrazil do auta, sice jako takový hodně jsem na ní jako šetrně, takový jako to. Ale jo, jsem. No uhnu, ne? Uhnu, teda. Tě půjdu žalovat, hej. Tady jedu já. Jako, co mají za problém? Co mají za problém? Co mají za problém? No to nepřetlačíš, kámo, jsem silnější. Dobrá, trilion hodinová ukázka. Teď se postaráme o naše zákazníky. Budou od nás nakupovat ve velkým. Pojď se mnou. Ve velkým, jasně. Vylez nahoru a podávej mi zboží. Ve velkým. Dobře, takže budu si kupovat po krabičkách, ale okej, okay, v pohodě.
Karton červený! Mi karton červený, chvíli. Karton červený, tak máš karton červený, šup! Hoď! Hoď! To je ono! Ňam, piškoty. Kálo, piškoty mimochodem. Tak, co ty? Ty budeš jít určitě modrý. Tady vsadím. Máte, pane, nemáte zádi. Pojď, o stovku se vsadím, že chce modrý, pojď. Vezmu si karton modrý. A já to říkám. Jeden karton pojď modrý, tak pojď modrý. Šup, hop, tak, máš to tam. Modrého snad poznáš, vy to. Tak. Já tady se vsadím, že bude... Nemáte, pane, nemáte zádi. Nevím co. Ou, ukázka. O pár hodin později. OK, tak tady jeden bude chtít karton bílej. Ne? Tak ne. Tak Polda bude chtít karton bílej. Usadím. To je podle logiky, tak když už se vzal červený, modrý, tak si vezmu ještě bílej. Tady není povoleno použít zbraně. Hej, úplně tam tak, jak to je, úplně něco myslím, dělá. Že si vezmu bílý. Tak se bílý, bílou snad pojímáš, to ne? Slyšel šup, jsi to, hop, bílý. Karton bílej. Šup, ne, bílý. To je jasně je bílá, a se tak černá nebo co, Vito? Vito ví, že je to bílá. On je takový genius. Díky, Joe. A teď odsaď vypadni, jo? Tak jo, zmizíme. Nasedej, Vito. OK, vyjíždíme. Mimochodem dali nám asi nějakých 222 dolarů. Dneska to jde moc dobře. Myslím. Děláme pořádnej balík. Jo, jo. Pěkný. Tak, já se vezmu další piškat. Spíš půlku piškatu. A to už někoho nezajímá. Tak, jeď do Millville. Tak doufám, že to šlo správně, když to šlo určitě špatně, protože tam je na konci il, teda E. Takže to bude Millville, bababa, gutaka. Pojď. Počkat, tady je železnice. Vlastně to se sedavším. Hej, tak jedem, budem pračka počkat. Sorry, já nechtěl. Ten papa, party, já jsem vás viděl. Hleda ve snu. Tadam, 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 tam, pom, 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 pom. Pěkný váček. Okej, tak ne, já chci zpátečku. Šumí moc na filmy. Pokud tě má jako svůj vzor, tak toho chudáčka čekají pěkný průser. Jo, tak ty frajere, mě připomíná tady, když jsi byl tak starý jako on. Co jsem tě poznal, strávil jsem 2 roky kličkováním mezi něčourama Felipe a 6 let v Lapách. Takový průser, myslím. Co jo, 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 pojďem, ne, zapomněl na všechny ty dobrý časy. Jenom vysral, ale to v pohodě. Někdy připomeň, jo? Tak kafe už je černý, jo, tak to nepoznáš. Maximálně ta chuť. A to někoho nezajímá, takže v pohodě. Tak, dokonču pušnědem, protože tam bude zemčený, když to takhle z dálky není vidět. Ale to nevadí. Tak. A je to fakt pěkný, tady to prostředí, fakt jako se mi to povedlo, mám dneska nějakou dobrou náladu, úplně takový klidnu, úplně nechápu, jak je to možný. Vidíte, řekl jsem klidnu, ne klidnou, klidnu, už zase prostě, už jsem prostě tak nějak na to navyklý, že už mi to nepřijde jako špatná věc, už tak mluvím normálně prostě, jako to musíte pochopit. Dobré. Nicméně, já si mám pocit, že tam přidali nějaký nový písničky do té mafie, protože já jsem si jakoby většinou teda jakoby co jsem věděl, tak jsem si koupil. A protože jako se mi líbí, jsou to takový pěkný melodický, tak for fun, jo. Hej, já zapomněl, že už se dá mění vůbec ta kamera, hej, taková. Tak to je hustý. A chtěl by to ještě pohled zevnitř. Úplně to kola, jak se třepe. Hej, a mají to pěkně vychytaný. To se musí nechat. Dobrý, co dělá tady to? Nic. Ježišmarja! Dobro, jsem back. Vidíte, řekl jsem dobro! Dobře, jsem back. A tady vrazíme do nějakých konzervantů. A vůbec nechápu, hej! Já si teď poslední dobou všímám v Mafijce tolika věcí, které jsem se ještě nikdy v Mafijce nevšiml. Ok, tak hromadná havárka. Protože nejsem schopný odbočit. Ale to je v pohodě. Žádnej. Ale tak ok, v pohodě. Zajedeme tam, kam máme.
a budeme naprosto slušný. Nicméně... Tak to je hustý kabriolet. Ten se mi líbí. Ale fajn, úplně mega Brutus, takový jsem ještě tady neviděl. A to je Brutus. Tak. Dobře, takže tady zase bude jenom nějaký takový kličkování, tady určitě nám to nabouráme do policajtů, tak ne, úplně jsem šikulka, úplně driftík, úplně nám za chvilku určitě odpadne kola, i když myslím, že to asi nemůže, ale to nevadí! Mohl jsem tam do obličení jen tak prostě for fun vykrát, když tam jsou policajti, ale to nevadí. Pumpa, tam je úplně toho pidi vidi, ale... Já budu takový dobroty, že udělám to tak. To není špatný na tak. Co ho včera pustili z basy. No jo, tak. Dobře. Hele, pokud bude dalších pár hodin. Jo, nemůžeš službu použít, takže nemůžu to vyčistit. Tak nic, no. Tak jo, za chvíli. Ale dobrá. Tak pozor. No, tak já bych mi nabil auto. Za normální okolnosti myslím, že by úplně vylez a úplně nadával a to nevadí. I když úplně to by bylo asi všichni. Ale ok, i když asi i Joe by to udělal. Opět ty střešní zrcátka, takový ty stínky proti slunci, jakoby se to dá použít, jo. Tak to je úplně luxusní mafíče. Mafíka je úplně luxusní celkově. Je to tisíckrát lepší než jakýkoliv možný GTAčko nebo cokoliv takovýho zajímavýho. Prostě je to mafíče, je to úžasná hra. A zase trilionová hodinová ukázka. Přijíždí problém. Ty pička, ty jsou fakt výborní. Karton modrý, jasně, šéfe. Dobře, tak když jsi problém nepřijel, tak to je v pohodě, týpek. Já jsem přijel pro cigára. Tak, co chce další, ten bude chtít určitě červený. Oh, já jsem to trafil, luxus. Jak si přeješ? Opět takový doby prostě úplně karton cigaret za $2. Tady teď koupíte za, dejme tomu, že to ještě nějakých 60 korun, jo. Že v dnešní době, samozřejmě, tenkrát byl dolarem mnohem víc. Dobře, tak to se zase taky uznává, to se vyvažuje. Ale dejme tomu, že kdyby v dnešní době prostě $2 stál karton cigaret, tak to je úplně super. Jako pro ty, kteří kouří, já nekouřím. Či je old problém. Co prodáváš, kámo? Nakupuješ nebo jen čumíš? Možná. Prodáváme cigára. $2 za karton, kilo za bednu. Nabídnu ti kšeft. Ty navalíš 10 kartonů a možná tě necháme i svým kámošem odjet. Hele, frajere, co kdybys zalez do té svý krabičky na kolečkáky se svýma kamarádičkami? Já budu dělat, že jsem tě neviděl. Do té krabičky na kolečkáky. Tohle je naše území a musíš zaplatit, když tady chceš něco dělat. Takže naval! Ty to asi nechápeš. Máš vůbec tušení, debile, s kým mluvíš? Máš poslední šanci. Seber se a vypadni a... Jo, já ti povím, s kým mluvím. S tlustým, zasraným italiánským buzerantem, který mi na mým území prodává kradený cigára a je na čase, abys zavřel krám, kreténe! A teď? Fajn, chlapi. Teď to bude hustý. Myslím, že jim prodáme trochu ohně. Fajn! Jak se ti to líbíš? Ok, fajně. Co na to mám říct? BOM! Hej! Vaše smůlo! Ej, a teď poprodá sledování luxus. Jedem! Tak, nicméně v mafíci to tady takhle udělám, že prostě ať pojedu jakkoliv prostě chci, tak ho prostě nedohojím, jo. Nedohoním, to je tak schválně, prostě i kdyby prostě překročil asi 1000x prostě jeho maximálku, tak prostě on tak pojede prostě, abych ho nedohonil. Ale ok, v pohodě. Tak. Tak si s ním zahrajeme tu hru. Na honění. Na taková honíčka, že to bude vidíte, jak úplně turbo rychle ujíždí, to prostě není možný. I když jdeme taky úplně turbo speed. I když tamto zase se musí uznat, že to má celkem maximálku, docela velkou. Ale... Ok, že jo. V pohodě. Tak, do prdele, co teď, tak. Zastav u budky a zavolej mu. Ok. Takže jdem najít nějakou budku. Takže, já nevím. Takže si jdem. Když tady to je celkem pěkný auto, tak bych ho nechtěl nějak moc rozflákat.
I když už jsem ho asi stejně rozflákal, že jo, takže... už jsem rozflákal, ale to nevadí. Tak jedno světlo, to se celkem upraví, celkem levně. Tak. Najdeme nějakou pěknou budku. Tady žádná budka. OK, takže... my to parkneme tady takhle. Pále gentleman. Sejmeme ještě nějakou ženskou, pardon, ženská. Felicity, to vůbec nevadí, ale OK, tak v pohodě. No moje budka, tyjo, co si jako myslíš? Tak, navoláme. Eddie Scrappa, no komu bych asi volal? Tomu zpět, nebo co? Tak voláš, nebo nevoláš? Eddie, to jsem já, Vito. Hele, máme problém. Převáželi jsme cigára a ti zatracení masňáci od někud vylezli a zapálili nám ten zasranej nákladák. Cože? To si kurva děláš, prdel? Co pak se nedokážete postarat ani o partu posraných masňáků, co se kurva stalo? Hele, Eddie, poslouchej, nebyla to naše vina, jo? Zapálili nám ten zasranej nákladák dřív, než jsme si stačili někoho všimnout. Všechno prostě zhořelo. Jednoho jsme dostali, ale... Co je mi kurva potom? Přivezte mi moje prachy. Za ten nákladák jsem vyhodil dva táci a chci je zpátky. Naštěstí pro vás dva pitomce je tady u mě Derekův Steve. A právě jsme se bavili, co s těma mizerama uděláme. Postaráme se o ně. Steve na vás počká před hospodou Crazy Horse. Víš, kde to je? Tak jo, Crazy Horse. Vím, kde to je. Steve sebou. Crazy Horse, vím, kde to je. Že se do nás nemají co srát, ale žádný střílení, ať to vypadá jen jako bitka mezi gengama. Nechci si zítra ráno v novinách přečíst něco o masakru. Tak jo, Eddie, jasně, neboj se. Postaráme se. OK, dobrý, takže jdem do Crazy Horse a ne, ještě se popedám s tady s tím. Dobrá zpráva je, oh, yeah. Že nám s nima pomůže a to špatná... Hej, prostě my se vpereme a prostě úplně mluví v pohodě, okej. Okay. Myslíš, že z těch hajzlů nějak vymáčkneme dva táci? No já nevím, uvidíme, co má v plánu Steve. Je ti snad jasný, že to nedělá jenom z lásky k nám. Tak pojedeme. BOOM! Pom. Takže já bych začal vykrádat ještě... A sak, já to jsem asi neměl dělat, teď úplně trilion těch chlapů, plus ještě policajti, všichni jdou po nás, dobré, takže šup. A já se tady podívám po nějakým, pojedeme tudy, vezmeme to tady takhle a potom ještě se vrátíme, protože, že jo, potřebuju peníze. Protože, jo, potom budeme platit ty, takže, aby to nějak tak jako bylo. Jo, tak. Emil v telefonu kurevsky nasranej. No to se mu nedívím, kámo. Jsem nasranej já teďka. I kdyby ty debilové neměli v kapse ani halíř, vykopu z nich sraček za dva zasraný tisíce. Za dva zasraný tisíce, okej. Okay. To mě zajímalo, za kolik se prodáváš sračky. A jste v pohodě. Jak to mám sakra vědět? Ale hele, ty taky něco děláš pro Dereka, pardon, ne? Jsem trošku takový než nemocný. Všichni musíme dělat, co musíme. Aj, no tak. To mi úplně zlikvidovali auto. Tak. Šup. Vystoupíme. Já doufám, že se nepojedou policajti, jinak je to asi v čudu. Tak, vykopnem to. Teď zrovna jdou policajti, takže já se tady takto schovám. Počkám, až přijedou policajti. Jo, teď zatknou tam ty, krása. Super, tak my se podíváme, jak je krásně zatknul. Mějte se. Úplně taky, ne úplatky, úplně tři policajti, pá. Zhebneš pekle. Úplně headshot, boom. Úplně mrtvej, taková smůlička prostě. Dobrá, takže doufám, že za chvilku už odejdou. No šup, papa, rád jsem vás poznal. Mějte se pěkně. Ježíš, co mají za problém? To nebo ještě zmlátím tebe, ty. Já jsem toho schopnej, tak šup pryč. Tam, tadam, tam. Nebude už zalézt někam do tam krávě. Mosua, přijďte záš. Mě žádný Mosua nezajímá. Šup. Hele, dovolíte? Sem nemůžete se zbraní, zmyslet. Ale můžu. Tak, jdeme. Kamaráde, ty si tak. Proč jako to? Jsem zase prý jako ti proved, kámo, jako. Mám tady ozbrojeného obrana. Ale no tak, vy jste brambory. Rozumím. Tak já vám nic nedám. Dobré, tak $50, mám 1755. Tak OK, tak budu na vás hodný. Nechci to teď řešit. No víš, že jo, vytáhnout brokovnice a opět tě zastřelit, ale jako jsem tý dobroty, že to je prostě takový hodný, jako týpeček. Myslím, že tě jako nezastřelím, jako. Úplně tady zatýkají, to jsou jako brambory.
Tak dobrý, teď vykradneme ještě Burger Kinga, když tam je úplně prd, ale zpět se tam najíme. Sakra. Dobrý, takže my se tam nejdřív najíme a potom vykrademe. Myslím, že potom žádný s tím problém mít už nebudeme. Obzvlášť nesmíme vytáhnout potom zbraní, když budeme vycházet. Šup, bum, je to tam. Schovejte pistol, moji zákazníci, moc, moc nervo. Bum, bum. Tak tohle jsem nevychytal. Byl tam nějak moc ozbrojený, jako na obyčejný obchod s jídlem. A to si děláte srandu! A to jsou blbý fore. Já na to prdím. Já pojedu rovnou směrem. Pojedu takhle potom. Jo, takže vlastně pojedeme s ním. Ano, tak v pohodě, okej. Co je ženská? Nevím, ale já mám... Co? Nevím, uvidíme, co má v plánu Steve. Je ti snad jasný, že to nedělá jenom z nás. Nejdeme, zmizely prachy. Tak pojedeme. Zajímavý, takže pojedeme jenom vykrást tady to, jo? Dobré, takže... Asi jsem se... Eddie byl v telefonu, kurva. Jo, odstřelím tě. Tak jo, dobré. Stejně jako jsem nasraný bacha. Já teďka. I kdyby ty debilo... No, zastřelím, takže vykrademe tam ten čopík. Ale no tak! Rozumím. To, že Steve dělá pro Eddieho. Vždyť ten dělá pro Dereka a Derek patří. Pozor. Jak to mám sakra vědět, ale hele, ty taky pozor, občas, co děláš takový pro Dereka, ne? I když pracuješ pro Eddieho, ale to mají pěkně vychytaný. Dělat, co musíme, když chcem víc penězma. Dobrý, takže jo, okej. Okay. Necháme, ať se ztratí. Dobre, takže prdím na tohle, vykradem jenom ten gun shop. Já doufám, že při cestě, ne? Gun shop. Gun shop. Dobrý, mě je při cestě. Dobre, tak jo, zastavíme. Šup. Tak. Já vlastně na vodopádu, aspoň nás to nějak ochladí to auto. Tak šup, pozor. Ale než tvé. Tak šup. Jak vám můžu pomoct? Šup, šup. No tak už zautoč, ne? Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Hop. A to se nezdáš, dědo. Tady, úplně v té hlavu v té poličce, okej, okay, pojde. Tak, vykrást kasu. Ne. Já vím, že nemám komu zavolat, teď ani nemám komu volat. Má to se... Tak jo, v pohodě. Ej, vezmu tohle. Ne, tak nemůžu to řídit, ale okej, okay, v pohodě. Tak, nastoupit, šup. Zase nejsme vůbec podezřelí, když jsme tady asi zabíjeli jednoho člověka, ale v pohodě. Tak, Joe Luke se s ním nastupuje za jízdy. A už tam budeme, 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 za chvilku, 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 za chvilku. Tak, pěkný. Tak. A ta muzika fakt je ještě jiná, to jsem nefakt neslyšel. Mám strach, že za chvilku asi chcípnu, pokud to takhle půjde dál. Ale okej, okay, už na sebe budeme tak nějak dávat pozor prozatím. A teď to bude celkem hustý. Hustý to bude. Tak, jedem. Někdo mi píše. A to já není dobrý. Protože když mě někdo píše, tak já hned musím odpovídat. Jsem takový slušný.
Takže teď nebudu slušňák. Takže jsem ošklivák. Nazdar. A Lukáska! Nazdar chlapi. Marty, co ty tady děláš? Hej Joe, do tohohle jdu s váma. Steve říkal, že se můžu přidat. Steve, není tohle? Někdy se to kluk musí naučit. Proč jsme tady, Steve? Všichni ti chlapi jeli kocelárně. Tady se většinou setkávají, takže začneme tady a pak půjdeme do ocelárny a dokončíme to. A proč ses nabít, že nám pomůžeš? Ti buzeranti rozflákali auto mému bratránkovi. Okradli ho a vyrazili mu tři zuby. Ti zasraný hajzlové dělají problémy v celém městě. Nedávno... Drž hubu, kluku. Drž hubu, kluku. Já to nemluvím. Pohodě. A začneme s touhle dírou. Takže co je v plánu? Do tři zuby auto, bar a asi trilion životů. A jak to uděláme? Okej. Teď upa, lopáka. Do toho, chlapi. Pohodě, pa. Tak buď můžeš pomoct, nebo nám jít z cesty. Tak to help man, nebudem hlasný. Takový smích. Úplně v pohodě, nebudem. Tak je málem tomu s námi se budem šetřit, protože já jsem takový slušně. Takže my si jenom vezmeme jako jen tak for fun, dobrá. A jako se střílíme tohle, ne? Zničíme jim tohle. Nejde to? Okay, tak ještě takhle to prostřílíme, pum. Je to mají úplně luxusně vyřešený mafejce. Dobrá, jde tam něco zničit? Nejde? Dobrá. Tak si já si vezmu židli. Tak jo, to stačí. Malý dáreček. Vy to, Marty. V kufru mám nějaký molotovy. Vítejte a naházejte je dovnitř. Okay, s potěšením, Steve. S potěšením. Vezmi molotov. Vezmi molotov, super. Tak, já tam jeden prdnu. Tak, hoď tam molotov, šup. Co na to tak čumíš? Dobře, tak já začnu první. Šup. To je naučí. O, hustý. Dobrý, takže máme ještě jeden molotov navíc, což je super. A jdem do ocelárny naším úplně rozflákaným autem. Počkám na vás, dva u hlavní brány, tak čekaj u hlavní brány, nás to nezajímá. Tak, šup, nasedej Joe. Opět to rozjedem, čím my máme úplně luxusní autíčka, což oni určitě úplně nemají. Petru, a jsme první. Neříkali, že počkáme na vás od ocelárny? A my tam budeme první, my tam budeme první, první, první. A no tak! Co to sakra bylo? Úplně takový teleport, okay. Úplně luxus. Tak v pohodě. Dobře, tak budou čekat na nás od celárny, ok, tak v pohodě. Úplně taky připravení. V pohodě. Tak vezmu si brokado, ať vypadáme nějak luxusně. No ne, úplně luxusně, jako, čili kdybychom měli obyčejnou zbraň, tak jako, asi nic moc. Jak jste se sem kurva dostali? Nekecej! Přijeli jsme autem, hajzle. Úplně taky. Přijeli jsme autem, hajzle, úplně v pohodě. Další. No. Jste mrtví. Hej, tak to je úplně hustý. Pěkně. Do prdele, oni mají bouchačky, do nich! Já? Já bych si chtěl hrát. Já se tě nebojím. Já tebe taky ne. To nevychytal, kámoš. To bylo dobrý, Vito. V pohodě. Hej, kámo, pum. Dostal jsem jedno. Pěkně, von. Dostal jsem jedno, luxus. Do prdele. Běž, budu tě krejt. Bum. Dobrý, už nikde. Tak běž, že brokovnice asi není zrovna nejlepší nápad na takovou dálku. Hej, Magnumka, luxus, to jsme potřebovali.
Máme Magnumku, máme Magnumku, ok. No pozor, tady jsem já. No vidíš. Pum, pum. Pum, dobrý den. Pum, dobrý den. Ačkej, já jsem tě tam neviděl, sorry, vylez. Já si chci hrát. Pum. Sorry, neměl jsem na Magnumku, nebo spíš jsem měl, ale zatáhnul jsem si ji. Tak, šup, jdeme. Tak, někdo další? Já si chci jenom hrát. Já jsem hodnej. Jenom občas si rád něčím zahraju. Hej, hustý! Tak ty jsem se tady ještě nikdy nevšiml. To je úplně super a puštičke. Je tu někdo? Já bych si rád hrál. Tak já šup, onem. Za pneumatiky. Zdrajte! Ty blo, těch tady je! Tak pojďte. Čekáme tu na vás. Ten běží jak holka, ty jo. A co tohle, debile? Ty blo, ty blo! Tak to bylo hnusný. Tak to jsem opravdu nečekal. Dobro, takže... Vidíte, dobro, dobro. Musím mluvit jako člověk. Ano. To se nějak vychytá. Tak, jdeme sebrat M1 Grant. Už jsme ho sebrali? No přesně jí, ale to je jedno. Tak už někdo jdete, nebo nejdete, nebo to? Ne, nebouchnete? Dobra, tak to nebouchne. Tak já se vezmu brakádu. A pak tam skočím. Tak zdrhajte, mě to nezajímá. Pum. Dobrá, takže teď už se vezmu... Ne, Thompson nechci. Thompson si chci šetřit, protože to je super zbraň. Ne, no. Ty jo, já to nic nevidím přes ty blbý plameny. Šup. Ale no tak. Tak, šup. Šup, pěkně. V pohodě. Další pán na holení. Dobré, tak se trošku přesuneme. Hej, on už tam je jich tak málo. A já jsem si chtěl hrát. No tak. Nechte mi taky pár nahraní. Čau. Ale no tak, ty jsi teda myslel, hochu. Úplně jak odlít. Úplně let's dance, okej, okay, nemám problema. Sebrat olejníčka. Super, takže my si vezmeme olejníčku. Takový slabší Thompson, dejme tomu, že... Okej, jako je v pohodě. Támhle byla nějaká potvora. Nemáš zač, Joe. Jako co si o sobě myslíš, kámo? Jako že tady prostě na všechny vypadneš, ono tak rysej! Tak nic, pojď. Dobroš. Dobroš, vidíte? Mluvím úplně divně. Pa pum pum, šump. Pěkná šumba. Díky. Proč mi tam vlez? Kdyby mi tam nevlez, tak jsem ho zastřel. OK, tak. To jsme to se... Brokovnice, jasný, jenom brokovnička. Něco zajímavějšího. Dobré, takže zase si vezmeme brokádu asi. S největší pravděpodobností. Ale no tak. Tak pozor, tady tady máme místo. Pum. Řekl bych, že tam nahoře někdo má Thompsona. Dobře, asi ne nahoře, ale prostě tam někdo má Thompsona. Dobře, tak nahoře, no. Hej, jseš tam v pohodě? Dobrý, v pohodě. Ale no tak! Tři rány mimo. Jseš tam v pohodě? Asi už ne, kámo, tak vidím. Kde je poslední?
Já nevidím. Jo, tamhle. Ale no tak. Ty jsi taky myslel, hochu. Koho jako si zkoušet obejít, když už to jsou všichni mrtví? Jak jste se sem dostali? Vždyť se tě nebude zastřelit, hej. Hej, on je náš přátelský. What the hell? To je divný. OK, tak pojďte, tak jsme to pěkně tady pozabíjeli. Hej, a já už nic nemám dovolení. Hele, tohle se nám trošku vymklo z rukou. Eddie nebude mít zrovna radost. Eddie, no, to bych se divil, kdyby měl. Co jsme měli dělat, nechat se postřílet? Ti zasraní kreténi už aspoň nikoho nebudou otravovat. Co teď? To je má pravdu. Já teď půjdu domů a podívám se, jestli konečně zabere ten ricinový olej. Mám zácpu už týden. Měj. Joey a já mám tak pohledě, hej. Tak až potom. Tak týden jako mít zácpu, to je celkem blbý. Teď seženeme dva táhle pro Eddieho. Máš tušení, kolik stojí taková lekára? Sakra, Vito, ty seš genius. Tyhle mašinky nejsou laciný, že jo? Sadím se, že nám Derek za to hledá aspoň tisícovku. Tak jo, odvezu tohle děťa. Blbý je, že to musíme prodat, tady ta auto. To zní jako plán. To je blbý, protože já bych si to jako normálně nechal a zaplatil bych to z toho, co mám, což už jsou prostě ty 2000. Jo, takže to je trošku... Ty bláho, tak to je neuvěřitelný. Ale má to celkem slušnou rychlost. Celkem docela dost slušnou. Jsem to už, když jsme hráli s Monexem, tak to byla úplná srandička. Pak jsem to rozdělal a pak jsem se úplně vyflákal, ale v pohodě jako. Sakry, toč. V pohodě. A teď to bude úplně driftí. Ne. Ok, v pohodě, tak to se zrovna úplně nepovedlo a to je jedno. Ale no tak, mám jsme na Bourocaru. Tak, super. Jara, počkat, Eddie je nahoře, že jo? Ne, tak Eddie je dole. Pff. Aha, my to vezmeme jasný, dobrý, tak k Derekovi dolů do doku. Kdybychom to vezli k Derekovi nahoru, tak by se tam zrovna došlo k tomu Harrymu. Mají zavřená gun shop? Zavřený. Tak pozor. Ale no tak, autobuse. Tak. A ještě jenom tak by the way, budeme něco doplácet, ale to je tak v pohodě. Jo. Myslím, že $250. Samozřejmě. Tady tak vemte si $2000 v té době, to muselo být úplně ohromná suma peněz. To se musí jako nechat. No je to úplně trubí. Zajímavě. Dobré, v pohodě. Pojde. Ne. Dobré, nemáme rozflákáno. I když podle něj by bylo asi jedno, kdybychom to nějak jakoby lehce rozflákali. Asi by byl problém, kdybychom to hodně rozflákali. Ale... kdybychom lehce, tak to asi nebude takový problém. Tak. Tak, super. Jako normálně bych si jako auto jako by od někoho nekupoval tím pádem, takže jako z toho asi tak usuzuju. I když mafíče jako, dejme tomu, že logička prostě... GUN JOB! Oh yeah! Tak, super. Jo, policajti je zora, takže v pohodě. Pum! Dobrý den. Potřebujete to opravit? Ne. Dobrý. Tak jsem použil zbraň, tak v pohodě. Tak jednou za čas to nevadí. Tak. Něco do brokovnice. Kdybyže... na začnu hledat policajti, pokud rychle nezmizíme, takže já rychle mizím. To doufám, že nám nedobou do lékáru. Nikdo? V pohodě, dobrý. Pojď hled, tam bude někde policajtu. Ne, tady úplně, tady z boku, hej. Lol. Čau. Rád jsem vás viděl. Ještě jsem takhle pěkně na cestu zatroubil. Oh jo. Tak. Krása. Judula. Oh, ne. Skůrník. Dobrý, tak asi malý poškození nebude takový problém. Tak to tak vidím, jak by nám to napsal prostě, že jsme pokazali měsíčku. Nebo zajít do opravny. Takže... furt to není takový problém. Pojďte, není takový problém, já určitě, tak v pohodě. Teď se stupu v pohodě, tady před dokama, úplně to rozflákáme, nejdřív začnou oni, potom já, tak
Hej, další gun shop. Hej, tak to máme úplně lucky. A je otevřený, ten jsme ještě nevykradli, hej, tak to bude penízku petrilion. Tak to je v pohodě. Pum, dobrý den. Mám se ti na... Dobrý. Mám se ti na to podívat, můžeš, kámo, ale mě to je jedno. Jde tam tam. Hej, tak to už máme 3700. Oh, luxus, úplně takový pročka. Money. Tak. Já myslím, že teď tím doručením tohoto auta asi bude končit tento díl. Če tak nějak mám v plánu, že každý díl je jakoby jedna epizoda, dejme tomu. Kdyby to tak bylo, případně kdyby ne, tak tady už je to druhá část. Ještě uvidí se. Vylez auta, ok. Peluxu jsme si pěkně zaparkovali, tak v pohodě. P. Vietnamec, vyčíněnej, pa. Hi, nice to meet you. Chceš se prát, jo? Tak se pojď prát. Ok, tak pojď. Pojď, hop. Pojď, tam pojď. Hupi! Pom, pom, pom. Pum. Tak, Dereku, máš to i s tam středním tělíčkem, tak v pohodě. To je otrok, mrtvý otrok. Ano, v pohodě. Tak 1900, no tak 50 doplásíme, tak to je v pohodě. Tak ještě ten kouční mysličke. Kdo se tady, tady ti dva. A ne, zrovna. Víš snad něco, co já ne? Jseš podělaný idiot. S čím jdi do hajzlu? Však jdu? Lol, tak v pohodě. Mluví sám se sebou. Kej, tak to je v pohodě. Teď. Pardon, vzal jsem, že někdo přišel, ok, v pohodě. Tak. Rychle. Čili už bych to tak nějak už měl teď za sebou. Mně to přijde, že to je dlouhý díl. A teď se mi to opravdu nedaří. Ale no tak. Tak, super. Pěkný auto. Lepší než nic. I když jako je pěkný, to se musí nechat. Tak, jedem. Ale chtěl by to trošku lepší, tohle třeba, tak. Delta Radio, to je takový pěkný veselý. Tak jedem. I když nevím, co se stalo s tam tím původním autem, teď jsme tam asi zřejmě nějak nechali. Jako jsme se už asi o něj tak jako nějak nezajímali, asi jsme předpokládali, že si čorkneme nějaký jiný. Nebo přesně, že jsme tam měli a tam takoby to jedno, že jo. Počkej, my jsme asi nic nedopásli, že jo, protože třeba jsme dva táci a on taky prodával, že jo. Ale zase to já nevím, máme 5686, takže já to nějak moc ne... Milky car! Milky, wait for me, please! OK. Please wait. OK, milky car, ne, stoj, milky car. Tak pojď, moje milky car. OK, tak to se vytvoříme, hej. Proto to zespenduje si všechny svoje maničky a ty dnes budou pro nás sledovat, hej, tak. Okay, tak pojď. Bacha, policej, to mi to úplně jedno. Takže my si úplně zajedeme samhle, do autodílničky ještě. Než dojedeme tamhle, tomu bláznovi. Tráznovi. A tím, že potom k němu dojedeme, ukončíme tento díl a máme velký kár, ok. Empire Bay Milk, Fresh Milk, ok, nemá problema. Dobré, tak v pohodě. A úplně super autíčka, úplně rychlý, úplně torpý speed. A super, úplně úžasný, v pohodě. Tak, padriftík, všichni jak to vypadá vidět. Je to úplně luxus, když to tam vůbec není vidět, ale to je jedno. Je auto dílna, hey, tak šup. Večer. Tak, super, dobrý večer. Teď ještě svítí slunce. Tak, opravit. Tak úplně dávky, pojď. Tak si vyber, kámo. Tak, nějaký pěkný úplně, úplně takový závodní. Tak jo, udělám si z toho úplně turbo autíčko. Tak šup, takhle. Necháme prozatím. Vyber si barvu, jakou chceš. Barvu, tady tu asi, to asi necháme, ne? Nebo čekaj, tady tu dole. Tu dáme asi tuhle.
Opět tuning, opět luxus. Dobro, takže asi takto. A asi jdeme odejít. Protože to je úplně super autíčko. Opět, to bude úplně luxus milk, opět tuning, opět bum, tadatatata. Opět to luxusní. Opět ta barva, opět teď to určitě rozflákáme. A zajímá mě opět, jaký to bude mít výkon. Tak, opět má to má luxusní rávky, nebo kola, nebo jak bych to řekl. Tak, opět jedem. Tak, pozor. Opět takový to trouví, to je úžasný. Ale celkem to má výkon tady. Dobré, tak asi moc ne, ale jako v pohodě. Už to jede 50 mil za hodinu, skoro. Teď to jede 50 mil, teď to úplně zabrzdím. Čo úplně teďko nejedeme, úplně to budu úplně, zase určitě o něj přijdu, takže úplně to hustý. Takže asi tak. Úplně pěkně jedeme s Milky Carem, úplně luxusní, úplně mega žužo bužo, úplně luxus. Nevím co dodat. Jediný, což by mohlo být tak lepší, jsou populáře, který tady myslím, že ani nejsou, takže v pohodě. Tak, úplně luxus, to musíte uznat, že je prostě úplně. Úplně fakt pěkný. Musíte uznat. Ne, díky. Pozor. Tak, zaparkujem paluxus. Paluxus credence. Credence bedence. Tak, úplně flash milk zaparkuje, tak, super, krása. A ten luxus. Počkat. Tak to, pěkně jsme zabouchli. Tak to. Úplně taky to pěkný screenshot. Ne, vypadáme na dveře, hej, tak, ale ten luxus, hej, počkat. To se musí vyscreenshotovat. Tak to. Doufám, že to nepřestalo nahrávat, tak já funguje, dobrý, funguje nahrávání. Tak šup, zavřít dvířka, šup, Vito ví, že musí zavřít dvířka. Dobrá, tak já vystoupím, aby Vito konečně mohl zavřít dvířka. Ok, takže print screen. Ok, dobré, doufám, že to zase nepřestalo nahrávat. A zase vystoupíme Vito, tak pěkně vystup, tak to jenom dělám pro případ, kdyby náhodou prostě nám ten odtentilo, jako odkouřilo, dejme tomu. Hej, počkej, takhle svitem. Pojď svitem, takhle. Hop, a pěkně. Tak, dobrý. P2 je dvojčata, luxus. Hej, ne, tady se dá, že jo, i najíst, takže to je úplně super, takže se přitom i oživíme, úplně super. Takže jo, super, otevří dveře, šup. A ukázka. Takže? Tady jsou. No to se mi kurva ulevilo, zasraní feťáci. Teď vědí, že si mají dávat bacha. Dobrá práce. Tady máte podíl. Díky, Eddie. Potřebuješ od nás dneska ještě něco, nebo je to všechno? Musím se o něco postarat. Ne, dneska už nic. Kdyby něco, tak zavolá. Dobrý, takže tady to asi všechno. Dobré, tak to asi ještě není všechno. Máme tohle všechno. Nebo ještě to jenom se dostat si domů, takže... Dáme si whisky. Šup. Tím jste úplně vylepší zdraví. Úplně jsme teďka nachlastaný. Doufám, že nám nezmizilo. Oh, nezmizelo nám luxus. Tak pojď, ale úplně nastoupíme. Úplně luxus. Luxus credence. Tak super. Tak a jdeme úplně domů. Úplně bum, tadatata. Úplně krásně svítí, hej. Úplně luxusní autíčko. Tak musíte ale uznat, že to je úplně luxusní autíčko. Tak. Dobrý. A jdem. Nevím už co k tomu dodat, už jsem takový nějaký, už jsem se vykecal za tu buchvěj dlouho, už toho natočím možná už hodinu. A nebudu to vědět do té doby, dokud to všechno nezrendruju dohromady. A tamhle se musím zastavit. Dobře, nemusím, ale chci. Tak, takhle. Super. Čiže tady je nejlepší obchod s oblečením. Úplně luxusní obchod s oblečením. Takže budeme hodní a nebudeme ho vykrádat. Dobře, tak možná potom ho vykrademe, ale... Vidíte to, to je úplně luxusní obchod. Úplně tak dobré, poprvé si... Tak koupíme tohle, pojď ale. Tak úplně všechno koupíme z tohle. Oh, luxus! Nechci kazit takovou pěknou atmosférku, tak pojď ještě tohle třeba. Jako koupím tady úplně všechno, protože ono se na to, že ho potom dává do šatníku, takže... Tak šup dál.
Co to máš? Další košily. To ty tady máš, pane, to je takový výběr. Luxus. Tak, pojď, jdem dál. Hej, tady už nemáš modrou? Už nemáš modrou? No, tak ne, no. Kožená bunda. Košila, kožená bunda, úplně klasická, že jo? Vypadá to jako filmo. Hej, to je asi nějaká jiná. Ne, to je úplně to normální, určitě. Ne, není. Tak, drahý oblek na míru. Luxus, hej, pročko, dobře se obleč. Achievement odevčen. Tak to je luxusní, hej. Tak to bude ještě nadlouho. Tohle bude ještě nadlouho, jak to tak vidím. Ano. Mimo Paríž. Mimo Paříž. Opět krásná přívoz. Dobře, krásný přízvuk. Hej, ale kdyby to šlo pak všechno koupit, ne, no to by bylo lepší. To by měli zavíst. Je prostě jako takový jako... Luxus, pán. Krásný. Pán, brrr, large gentleman. Klub si oblečení. Ano. Cože je to? Že to už máme zase jenom tisícovku. I když pod ním nic nemáte? Co to jako mělo být? Ještě něco máš tady? Nemáš nic jinýho? Ty už fakt nic jiného nemáš? Ty tady máš úplně trilion věcí. Takže... Oh, to má ještě druhý patro! Ne, tak asi ne. Tak nic. To je škoda. Já jsem se tam chtěl podívat. Dobré, ale tak to bude asi dámská moda, jak to tak vypadá. Dobré, takže já se vezmu něco ještě normálního tady. Zdej oblek s koboukem, tenhle. Ano. Tak, tenhle si nechám na sobě. Ne, to není pěkný, hodný mafiána. Takže... Tenhle, to bude ono. Jo, ten by to mohl být. Jo, ten bude dobrý. Ten si necháme prozatím. Tak. Vy jste nějaký úchyl? Ne. Ještě jsou zbraní hned. Díky. O, tisícovka jenom za tohle. Tak to je luxus. Ani nám nezmizelo milky káve, hej. Tak tohle už se musí nechat, že tohle je fakt luxus. Po všech směrech. Co dělá ten týpek? Tak a jdem. Papa. Já jsem tě poznal. Nechtěla si zmlátit, ale tak ok, jeho smulička. Opět tisícovku jsme dostali, tak to je luxus lidi, to je luxus, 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 to je luxus na luxus. Úplně tady to je povedený díl, úplně super náladu mám, úplně máme milky card, úplně našel jsem tady obchod, který jsem skoro nikdy nemohl najít. Dobře, protože jsem si to nepamatoval, takže já si ho zapamatuju, to je tady ten Vangels. Ok. Všechno jsou oblečení, no tady to je Vangels. Vangels, úplně luxus, hej. To je super, super hra. Dobra. Tak. Jdem. Opět to vypadá luxusně, opět luxusní, opět všechno je na tom luxusní, pardon, že to furt opakuje, ale musíte uznat, že prostě... Oh, luxus nový. Jsem si nedosflakal autíčko. Dobré, ono to moc nejde, no dobře, je to auto, ale... Jako, ten je zrovna extrémně nějaký extra, extra. Ale tohle bude luxusní díl, pokud se vám teda aspoň bude líbit. Já osobně jsem se užil úplně skvěle, dobrý, už to mám tak nějak za sebou, což jsem nějaký moc překecený a vykecaný. A už ani nevím, co kecám, protože už jako kecám sám, ale to je v pohodě. Kdyby to byl někdo, tak můžu třeba točit ještě tak 2-3 hodiny, o to mi potom nedělá problém, jako protože že to už prostě tady ne. Taková konverzace, jenom prostě, že se dva baví a ten třetí ho poslouchá, třetí myslím diváka, takže asi takhle, no. Je to super. Tak, jo, jedem domů, takže tam už bude konec misičky, aspoň doufám. Ne! Prasa! Neumíš řídit! Ach jo, pardon. Tvoje chyba. Uhněte z cesty. Milky car projíždí. Opět, tady ženská vpustila kabelku. Tak. Zaparkovat v garáži. Oh, máme naše milky car v garáži. Základní...
maximální rychlost, jasný. 110, tak jako není nejrychlejší, ale tak jako OK, tak why not, že jo. Tady to je auto, byl by si říct Monix, že jo, tak to už jsem vám vysvětloval minule. Myslím, doufám, ale to je jedno. Tak, super. Takže my už si krásně zalezeme domů a už bude konec misička, už v pohoda. Pohoda, klídek, lustříček. Tak, nevím, my jsme až úplně nahoře. Policie a krásně nám k tomu houká. To je klídek. Tak, šup, zavři vy to. No zavřím to. No ještě, aby si vystrčil sám ven. To je luxusní men, když se vystrčí sám sebe ven. Luxusní men, vystrčí sám sebe ven, no je. Yeah. Tak to se vůbec nepovedlo, ale to nevadí. Dáme si pivo na závěr, dám si lehnout, protože už je taky pěkný podvečín. Nejde zhasnout, pustíme si rádio. Delta rádio, pár luxus, okej. Okay. Tak jdem ležet. Ne, to jsem nechtěl. Tak, Delta, a teď jdeme lehnout. Úplně závěrné. Luxus. Tak jo, mějte se lidi pěkně, já jsem se tenhle díl úžasně užil, doufám, že vy taky. Mějte se pěkně u další díl Mafie 1.